Dobrý den, mé jméno je Michal Štrof a rád bych vám představil svoji práci s názvem Ucelování matematického popisu Oppenheimera-Snyderova gravitačního kolapsu. Úvodem bych rád upozornil, že moje práce byla poněkud polytematická. Je to dáno tím, že k tomuto modelu gravitačního kolapsu je to stále co rozšiřovat, dodávat, upozorňovat a tak dává smysl, že i já jsem si zvolil poněkud vícero témat, která spolu úzce souvisí. Jsou jimi například mechanismus vzniku černé díry tímto kolapsem, nebo také souřadnicová volba, dále rozšiřování tohoto modelu na obecné počáteční rychlosti a posledně i podrobení tohoto rozšíření takzvané ultrarelativistické limitě. Co to vlastně ten Oppenheimerův-Snyderův model je? Je to obecně relativistický model gravitačního kolapsu, který uvažuje pár zjednodušujících předpokladů, jako jsou například sférická symetrie, dále uvážení hmotného nekoherentního prachu, které zajišťuje to, že je uvnitř kolabující hvězdy nulový tlak a částice se tak pohybují po geodetikách, dále homogenita a izotropie a samozřejmě poté nulová kosmologická konstanta. Můžete vidět na obrázku, že celý systém se stává z dvou regionů, z nichž každý respektuje své vlastní, již známé obecně relativistické řešení, jako například uvnitř to je FLRV metrika a vně Schwarzschildovo řešení. Mechanismus vzniku černé díry jsem popsal pomocí růstu takzvaného Kretschmannova invariantu, který jsem spočetl v knihovně Einstein Pi, tedy Python knihovně na symbolické výpočty v obecné relativitě. Tuto tematiku jsem se pokusil propojit i s takzvaným Penroseovým singularitním teorémem a demonstrovat na něm i nějaké souvislosti s energetickými podmínkami a vznikem lapené plochy právě skrze jakousi Raychovovou rovnici na tomto základním příkladě gravitačního kolapsu. Jednalo se spíše o takovou popisující kapitolu, která shrnuje to, co je spíše známo a nějak rozšiřuje a vysvětluje problematiku gravitačního kolapsu, ale přesto už jste bylo potřeba použít nějakých vlastních výsledků, například výpočtu toho Kretschmannova invariantu, abych dokázal pořádně tuto problematiku vysvětlit. To, co už ale byla čistě už jenom moje práce, tak je problematika souřadnicové volby. Jak už jsem zmínil, celý systém je složen z dvou prostoročasů, nějakých dílčích prostoročasů, které každé respektují své vlastní přirozené souřadnice, jež jsou navzájem dosti nekompatibilní a jejich propojení na společné hranici B3 je poměrně náročné. A hlavně tak, aby ta metrika byla na této hranici spojitá, tak to není vůbec žádná legrace zařídit. No a tedy samozřejmě cílem mé práce bylo se tím zamyslet a pokusit se najít nějaké souřadnice s nějakou metrikou, kde se to povede aspoň zespojitit a ideálně zespojitit i derivace této metriky, nejlépe i druhé derivace. Nakonec se mi povedlo nalézt souřadnice, v nichž je metrika alespoň spojitá a těmi souřadnicemi jsou vlastní část geodeticky pohybující se částic a obvodových poloměr. Zároveň se mi také podařilo ukázat, že jednotná metrika pro obě oblasti, pro Oppenheimer-Snyderův model, kterou používají tyto články, tak je bohužel špatně. A není spojitá, jak autoři článků deklarují. Nyní bych se rád přesunul k hlavnímu cíli mé práce. A to je rozšíření Oppenheimera-Snyderova modelu na obecné počáteční rychlosti. Tedy, co kdybych já uvážil, že částice na tomto prostoročasovém diagramu nebudou začínat s nulovou počáteční rychlostí, tedy takhle, ale už jim dodám nějakou obecnou počáteční rychlost, kterou jsem zadefinoval nějakým tím parametrem beta, což je počáteční rychlost částic na povrchu, tedy na B3 v čase tau se rovná 0. Tím pádem mám tedy 3 parametry, které mi charakterizují daný model. No a nás by zajímalo, jak na základě tady toho parametru beta a těch dalších dvou bude vypadat nějaká metrika uvnitř. Tentokrát nás bude zajímat primárně vnitřek. No a abych toto dokázal zjistit, tak jsem musel jednak rozšířit Einsteinovy rovnice na další křivosti prostorové, protože se ukazuje, že ta křivost úzce souvisí s tou počáteční rychlostí a položit parametr beta jako počáteční podmínku do pohybových rovnic částic na hranici, tedy na B3. No a na základě homogenity a izotropie už není tak těžké potom ty znalosti o pohybu částic rozšířit i do vnitřního regionu. A když už tady znám geodetiky všech částic, tak zároveň ani není tak těžké si dopočítat potom jednotlivé komponenty metrického tenzoru. No a metriku výsledně můžu vyjádřit pomocí prostoročasového intervalu, který můžete vidět zde. A zde taky můžete vidět nějakou část, která napovídá tomu, že metrika odpovídá jakési geometrii na povrchu hyperplochy s konstantní křivostí.
A ta křivost je jaksi zakódovaná v této závorce, jejíž znaménko charakterizuje typ geometrie prostorové, která panuje uvnitř. A to může být buď to s záporným zámenkem hyperbolická geometrie, s nulovým euklidovská a s kladným sférická. No a to, jaké znamenko tam bude dominovat, tak to závisí na tom, jestli je parametr beta počáteční rychlosti větší, menší nebo roven veličině odmocněná z 2m lomeno r0, což silně připomíná druhou kosmickou rychlost. No a když už jsme tedy dostali nějakou obecnou metriku, tak dává smysl, že jsem si pokusil naprogramovat nebo vytvořit program, který vezme všechny ty parametry jako počáteční input a vykreslí na základě nich nějaké prostoročasové diagramy s geodetikami částic uvnitř. Zde už můžete vidět nějaké výsledky tohoto programu a nalevo máte prostoročasový diagram s rychlostí beta se rovná 0,4 a napravo s beta se rovná 0,8 a obě mají počáteční poloměr koule prachové, R0 se rovná 6 hmotností jejich a tady čárkovaně vidíte zase hranici B3 pro případ, kdy křivost se rovná 0, tedy beta se rovná odmocněná z 2m lomeno R0. No a když už jsme získali tady ten model rozšířený, tak nezbývá nic lepšího, než se pokusit ho podrobit i takzvané ultrarelativistické limitě. Tedy když ty hraniční částice se pokusím poslat co nejrychleji a ideálně fakt rychlostí světla. No, ukazuje se, že této ultrarelativistické limitě odpovídá limita, kdy parametr beta pošlu do nekonečna. Přičemž primárně by nás zajímalo, jak se v ultrarelativistické limitě chovají částice po celém objemu koule. No a když už budeme mít toto hotové, tak se podíváme i na to, jak srovnat tento prostoročas s nějakým kolapsem, který uvažuje jenom čistě fundamentálně nehmotné částice, tedy světelně se pohybující. A to je například Baidyův kolaps. A poté se podíváme i na nějakou geometrickou interpretaci zítského prostoročasu. Metodicky, jak zjistíme nějaké chování částic, když už jsme ztratili veškerou informaci o hmotě? No, je to prosté, protože obecná relativita nabízí vztah mezi hmotou a geometrií, tak stačí jenom využít metriku, co jsme jak vysvětlili výše, a spočítat na základě ní jakýsi Ritschův skalár a poté kontrakci Einsteinových rovnic najít vztah mezi vlastní hustotou a Ritschův skalárem a tuto vlastní hustotu invariantně přeintegrovat a získáme tak sumu klidových hmotností částic, která se ukáže, že je nulová. Což tedy znamená, že částice jsou efektivně nehmotné a pohybují se tak efektivně rychlostí světla. Tedy se chovají dost podobně jako částice ve Baidyově kolapsu. Ale i přesto, když potom srovnáme tuto ultrarelativistickou limitu s Baidyovým kolapsem, tak zjistíme, že například Ritschův skalár má úplně jinou hodnotu a stejně tak invariantní čtyřdimenzionální objem celého prostoročasu uvnitř má taktéž zcela rozdílnou hodnotu, a nebo i vycházející radiální nulové geodetiky jsou také rozdílné a směřují jinak. Čili se ukazuje, že tyto dva prostoročasy jsou zcela rozdílné. No a co si můžeme dál odnést z ultrarelativistické limity? Jsou nějaké geometrické zajímavosti, jako například to, že onen invariantní čtyřdimenzionální objem celého prostoročasu, zároveň i třídimenzionální objem jeho hranice a dokonce je objem 3D koule v časových řezech tau se rovná konstanta, tak jsou všechny nulové, což je poměrně zvláštní, když vezmeme v potaz to, že naopak povrch té kolabující koule je stále 4πr na druhou. Takže to je takové vyvrcholení relativistických efektů. No a co je ještě dále zajímavé, takže když si vezmeme dva pozorovatele se svými vlastními souřadnicemi a se svými vlastními časy, z nich jeden bude uvnitř té koule a druhý bude daleko od koule, tak jeden z nich uvidí kolaps probíhat nekonečně rychle, tedy za nulový čas, a druhý zase nekonečně pomalu, tedy za nekonečný čas. Abych to tak nějak shrnul, tak se nám podařilo popsat mechaniku vzniku singularity a černé díry Kretschmannovým invariantem, ale také Penroseovým teorémem. Dále jsme nalezli souřadnici se spojitou metrikou a vyvrátili jsme nějakou domněnku o spojitosti metriky z některých jiných článků. Rozšířili jsme Oppenheim-Snyderův model na obecné počáteční rychlosti a tuto rychlost nějak dali do souvislosti s prostorovou křivostí uvnitř kolabující koule. No a závěrem jsme provedli ultrarelativistickou limitu, interpretovali vnitřní částice, jejich geometrii vnitřního prostoročasu a zároveň tuto limitu srovnali s Baidyovou. A toto je tedy ode mě vše a já vám tímto děkuji za pozornost.